Hele, prosím tě, já to zkusím v rychlosti ten ten vývoj v tom Avgoši, Jo. Tady, se koukáme na, na distribuci uh, islámu ve smyslu, kdo je Sunni, kdo je Šia, uh, říkali jsme si minule, že Šia jsou menšina, to je ta tmavě zelená. Uh -huh. jak, jak je vidět, jsou uh, převážná část. část Iránu je Šia. Uh -huh. uh, Azerbajdžán, v Libanonu jsou šia, v Jemenu, proto je tam občanská, jo, takže občanská válka mezi šia a suny trvá od vzniku islámu, takže občanská válka Jemen, Sunnišia, občanská válka Irák, když se podíváš, Sunnišia, Libanon, Sunnišia, toho je to ještě křesťani tam, že jo. Irán, ten nejasný, ten je jasnejší. A tam vidíš v tom Afganistánu, proč je to tmavě zelený, to jsou Hazaři. To jsou, jestli jsem tuhle informaci nepřevzal od někoho chybně, tak jsou to potomci Genghis Khána. Když Mongolové jo, to brázdili svým hlava uh, šíleným uh, masakrem všeho živého, Uh, jo, z dnešního Mongolska, Číny a byli až v Evropě, tak, uh, tady, tak oni to dělali tak, že tam, když něco dobili nějaké město, tak tam nechali svoje vojáky jako posádku a ty tam potom založili rodiny a asimilovali. Jo? Takže oni, oni i mají právě ty uh, mongolské uh, genetické rysy, uh, jmenují se Hazaři nebo Hazara. A z nějakého důvodu uh, potom později v, se obrátili na ší a islám, nebo obrátili, nebo dali, dali se dali se na šítskou věte v větev islámu. No, ale zbytek Afganistánu, to znamená paštůni, táčikové Uzbekové, Turkmeni jsou suny. jo. Uh, Taliban je Sunni, uh, Al-Qaida je Sunni, jo, takže samozřejmě Shia Hazara jsou heretici, kacíři, který je třeba vyhubit, jo, takže i na tu, na tu občanskou válku v Afganistánu se dá dívat částečně z tohle toho pohledu vnitřní válka uvnitř islámu mezi, mezi sunita, sunitama a šítama, jo, takže to je jedna taková, to je jedna taková zajímavá věc. Tak a teďka se podívejme na tuhle tu mapičku. Uh, když se podíváš, máme tam uh, velký etnikum. Mm -hmm. Uh, hazara, jak jsem říkal, to jsou ty šiá ty jsou tady zobrazeny jako fialově a jsou tak jako v centrální části jo, toho Afganistánu. Jo, jo. Jo. Jo, tady ta, tyhle ty čísla, berte to, že tam ty sčítání lidí je takový, jako že jo, prostě, jo, číslo sem číslo. A ty jo. hranice tam jsou bajoko určitě ne, jako takové, jako když se na no, to, to podíváš. Řekneme, no. to si řekneme, to si řekneme k hranici. Uh -huh. uh, podívej se tam, že vlastně uh, Hazara 9%, já myslím, že oni jsou dvojciferní, že jsou někde 12, spíš reálně, to jsou ty uprostřed. Pak je tam důležitý tážikové, tají tady jim přizná. 27%, jo, to je takový to tmavě zelený, vidíš, že to je hodně mm -hmm. na severu, od na sever mm -hmm. a pak ještě v dalších částech, to je, to je další důležitý etnikum. Uzbeci, jo, jak, protože to hraničí že jo, s Turkmenistánem, Uzbekistánem, Tadžikistánem, takže Uzbeci nějaká, nějaká ještě výrazná důležitá menšina. No a to hlavní, přes 40%, jsou ty paštůni. Uh -huh. A jak vidíš, tak ty paštůni je to béžový. Uh -huh. A táhnou se na obou stranách hranice mezi Afganistánem a Pákistánem. Jo. Uh, takže tady ta další mapička nám ukazuje. A nazývá to Červený, který v podstatě je téměř schodný, kromě tam na jihu trošku rozdíl, s takzvanou Durandovou linií. A to byl britský důstojník, když to bylo všechno pod britskou zprávou, byla to, vlastně, to vlastně jako Indie. Mm -hmm. Tak se rozhod udělat hranici. Takže takhle načmáral hranici a udělali uprostřed toho paštunského území, který po staletí prostě tam žijou paštuni. Takže co myslíš, že paštuní? Tím je to úplně upíčí, že, jo? No jasně, že tam je jasně, nějaká to hranice než mezi, než mezinárodní, než že? Jo? <laughs> protože ona jede prů, uh, jo, prostředkem toho, toho jejich území. Jo. Takže uh, když vidíš, že třeba když uh, my jsme působili na jihu Afganistánu jo, a tam vidíš takový ty města jako Kandahar a Laškargách mm, a mh. tak, tak ty talibanci, s kterými jsme bojovali, jezdili do té kvety. Jak vidíš v tom Pákistánu je ano, kveta, ano. tak tam oni jezdili do nemocnice na dovolenou, na výcvik, na odpočinek. Jo? A tam se, dá, se dával dokupy. Já jsem měl šanci se do Kvety podívat uh, před pár lety z druhé strany z Afganistánu, eh, z Pakistánský, jo, z Pakistánu, jo? zajímavé. Zajímavý vidět, vidět to, kam náš nepřítel vlastně, Jezdila kde dovčin. měl základnu. Jo? No, a když jsme byli třeba v té východní části, jak tam vidíš, tamhle to Džralabát, uh -huh. tak když se podíváš na opačnou stranu hranice, tak je tam Pešavár na, na pakistánské straně. No, tak naši Afgánci říkali, že žijeme pod, páky, pod Pešavarskou šurou, což znamená, že v Pešaváru je stínová vláda Talibanů, která vládne, jo, stínově východnímu Afganistánu. Jo, takže taky, taky jsem se byl v Pešaváru mrknout. jo. A, takže, samozřejmě nemůžeš vyřešit Afganistán, pokud neřešíš Pakistán. A i tady to je částečně na to, myslím, myslím ukázaný. Vzhledem k tomu, že i v tom, že i v tom Pakistánu se podívej, že, ten, že, ten, že ty paštůni jsou veliká část a hlavně tam právě ta, ty, ty, oblasti, které jsou u hranic s Afganistánem, to jsou takzvané kmenové území, který pakistánská vláda nekontroluje. tam, když přijede patrola pakistánské armády, a nemají to nějak předem dohodli, že jo, tak je rozjebou, jo. Takže a prostě proto třeba i my do těchto území jako Američani děláme ty dronové útoky a je to je to na své pakistánské straně, ale pakistánská vláda tam sama, sama prostě jako nemůže, jako jo. Takže... Chápeš to? Chápeš tu to? Hmm. absurditu? Hmm. A jak ty chceš kontrolovat takový svět? Jasně. Když vlastně Jasně. samotná armáda toho Pakistánu, což Jasně. je jenom vedle, nemá jako na to, aby potlačila jako etnikum a nastavila nějaký svůj pořádek hmm. podle nějaké čáry, kterou tam mají na mapě Tady aspoň vidíš, že když ten člověk je opravdu neznalý a jenom sleduje, jako co mu řeknou v telce o téhle celé věci, mm -hmm. tak vlastně mm -hmm. o tom vůbec nic neví. Jako, Ale vůbec. A potom je strašně těžké jako hodnotit něco, mm -hmm. ať už dobře nebo špatně, když vlastně o tom víš úplně prd. A těch informací je tolik, mm -hmm. že si to sám bez nějaké znalosti jako z toho místa nemůžeš ani složit, ani kdybys to věděl. jako. Hele, A teď si vím, že většina těch Afgánců, no, velká část Afgánců, která se neberte mě úplně za slovo, jo, je negramotných. To, je to znamená, a teďka oni, oni se, oni se naučí v mešitě o, odříkávat na spaměť statě z Koránu, to je jejich vzdělání. Mm -hmm. No ale postaletí jim to tloukli do hlavy jejich dědové a otcové, takže on je uh, ne, takže dejme tomu, že někde by měl být Afgánec, no dobře, no pár takových nadšenců. Jo. Pak je především buď suny nebo Shia a šia jako Hazara je ten trpitel, ta menšina utlačovaná, který prostě věří to šia a ví, že po staletí byly ty, ta utlačovaná muslimská menšina, tak prostě bude trpět a, a jo, a ty suny prostě podle, nich podle kacíř zabít. Jo. Pak bude už mít nějaký povědomí a bude věrný tomu, jestli je Paštún, jestli je Hazara, jestli je Tajik, nebo jestli je Uzbek, nebo jestli je Turkmen. To bude pro něj ještě už docela důležitá role. A pak bude pro něj kmen a pak bude pro něj rodina. Ale ta priorita jde od té rodiny přes ten kmen, Pak možná to etnikum, pak teda teprv, která věte v islámu a pak teprv bojovat za nějaký Afganistán, Jo. Takže samozřejmě, že v takovéhle zemi umělé, vytvořený, že někdo si umap, jo, nad mapou dělal čárky, prostě centrální vládu a nějakou unifikovanou tu, to je, to je iluze, jako to nebude fungovat. Hlavně taky, svobodné volby nemůžou fungovat, nemůžou být svobodný. Ženská je majetek chlapa, a i ten chlap bude volit to, co mu řekne jeho otec, dědek a hlavně i imám v mešitě. Jo. A, a nejen to, co by mu řekne, ale pro jeho vlastní budoucnost je důležitý, aby byla bohatá jeho rodina a jeho kmen takže tak bude tak bude, tak volit. bude volit. Takže jako prostě, takže v takové společnosti nemůžeš udělat svobodné volby, protože těch, kterých je prostě jenom početně víc, tak ty vyhrajou. Mm -hmm. Protože nevolej na základě programu nějakého, že někomu by se líbilo, já nevím, takováhle politika nebo takovýhle program. Ne, ty, že, ty jenom to, co bude výhodný pro jejich. Mm -hmm. Kmen pro jejich, pro jejich tu. Jo. V tomto kontrastu do takové tentu. ty vtípky mezi Pražákama a Brňákama zní, zní jako úplný totální joke. Jako, víš, jak ty se smějou, že, jo, že jo, vy jste jo, Pražáci jo, a vy jste Brňáci, se jo. podívej, a to je ta Giga Paštun. Myslím že mají svou větší býv než Pražáci s Brňákama, abych řekl, že jo. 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 A Ale hele důležitou Všichu. věc chci říct. Uh, i, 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 i Tam jsou třeba obrovský údolí, kde žijou třeba tisíce lidí. V tom údolí prostě žije konkrétní kmen, prostě. Po staletí a mají rádi, jak tam žijou. Ano. Když se vidíš, jak jim tam tečou na ulici, tak to nechápeš, ale prostě oni, oni, oni jako neznají nic lepšího, nebo si nedou. Možná těch pár, kterým se nějak něčím rozsvítí, nebo někde na telefonu uvidí něco, že se dá žít, I jinak to třeba utečou. Ale jinak prostě mají rádi to svý v uvozovkách. Když tam přijde američan, Čech, zabijou ho. Když tam přijde afgánský policajt, voják, zabijou ho. Když tam přijde, uh, oni budou paštůni a přijde tam táčik v uniformě afgánské armády, zabijou ho. Když tam přijde paštůn v uniformě afgánské policie, zabijou ho. Když tam přijde paštůn jenom z vedlejšího kmene, z vedlejšího údolí, s kterýma zrovna nejsou kámoši, zabijou ho. To jsou prostě nesnášenliví zmrdi, který budou prostě střílet na kohokoliv, kdo, kdo je bude, kdo tam přijde a bude srát. Jo? V, na, zároveň jsou vždycky udělají spojenectví, co pro ně bude výhodný. Když pro ně výhodný najednou, že od afgánský vlády něco dostanou, tak budou s a kámoši a najednou ty bojovníci toho kmene, jako budou, jakože teda dělají pro afgánskou policii. Když najednou zjistí, že Taliban je silnější a budou od něho mít víc, víc peněz z prodeje opia, budou, přidají se k Talibanu. Když tam přijdou amíci a řeknou jim, hele, Tady ten sousední, vy tady válčíš s tím sousedním kmenem a ty Jovka, my ti tady pomůžeme i třeba jo, nějakou silou vojensky, nebo my ti tady postavíme mešitu a super, tak najednou tak budou chvíli kámoši s náma. A ve chvíli, kdy bude pro ně výhodný otočit, tak prostě přeběhnou druhou stranou a udělají udělaj kšev prostě s opačnou stranou. Takže jako extrémně komplikovaný prostředí e, dostat to pod nějakou kontrolu mm -hmm. a nemít tam právě to, že ti tam přijede ze zahraničí terorista a bude tam mít bezpečný prostředí pro to plánovat, připravit a udělat nějaký útok v Evropě nebo v Americe. A to se dostáváme k tomu, že vlastně Rusáci se tam snažili teda deset let vybudovat socialistický ráj, no a tyhle ty hardcore islamisti prostě fakov, že jo, a šli, a šli do nich, že jo. Uh, efektivní, nejefektivnější uh, velitel, uh, který bojoval proti sovětům, byl tady Ahmad Shah Masud, což je tádžik, Uh, takže to je samozřejmě jakoby to, že ho asi nebude milovat většina paštůnů, kteří jsou prostě jakoby nejsilnější etnikům. Na druhou stranu, jako velmi oblíbený, velmi oblíbený afgánský vůdce, uh, který je uh, hardcore islamista, ale zase ne takový, který by to chtěl vyvážet, jo, který by okay. chtěl dělat Lokálně. útoky v Evropě jo. nebo v Americe. Jo. No, tak tenhle ten, tenhle ten Armačák Masud, Dostával podporu a byl takový nejefektivnější nej v boji, boji, boji proti Rusákům. Dostával podporu podporu od Američanů. V už v té době, kdy bojovali proti tomu nevěřícímu komunistickému psovi prostě ze Sovětského svazu, tak třeba Gulbudin Hekmatyar, což je Paštů, jestli se nepletu, se několikrát pokusil Masuda zabít. Mm -hmm. Takže oni sice jako měli společného nepřátelé Rusáky, ale mezi sebou se. Mlátili taky, mm -hmm. protože prostě on je, on je tádžik a on je, on je prostě, u, jo, kontroluje nějaký území a má nějakou moc a nějak jo, jo, a, jo a ten, craft, a ten, no. ale jo, přesně tak, ale tenhle ten, tenhle ten chce mít taky moc, jo. Takže Gulburin Hekmatňar se ho snažil zabít už v době, už době, jo, už době, když tam byli rusáci, jo. No a když potom vlastně je to práce, upřímně jo, Taliban a vláda Talibanu nad Afganistánem je práce Pakistánu a pakistánský tajné služby. Pakistánská tajná služba, Taliban cvičila, vedla je v boji a pomáhala jim. Jo. Takže když potom Masud a ta proti ruská nějaký spojenec, jo, nebo ty proti ruský skupiny prostě jako vyhnali rusáky a svrhli tu, že jo, tu, socialistickou prostě vládu, tak tam byla nějaká jakási vláda v Kábulu a jakási jako nějaká snaha tědle těch místních velitelů, nějakým způsobem spravovat tu zemi s centrální vládou v Kábulu. No A byl v tom takový ten klasický, jak to taky popisuju, po století se střílí údolí mezi údolím a vodlot warlord mezi vodlordem, takže hmm. prostě chaos a bordel. Hmm. No a do toho si řekli Pákistánci, hele, my to chceme mít pod kontrolou, že jo, tady to, takže tajná služba tam rozjela to, že prostě bude podporovat tohleto hnutí, který vlastně nastolí tu šáriu a ten pořádek a už tam nebudou ty bandy, co přepadají a ta, a ta, kriminalita a tak dále, ale bude ta šáry a budeme, my vám zajistíme tu bezpečnost, jo, taková ta mafiánský to výpalný, že jo. No, takže Taliban vzniká v Kandaháru na jihu a s pomocí pakistánský tajné služby a zautočí poprvé na Kábul, kde je ministrem obrany právě tady Ahmadšák Masů. Poprvé Ahmadšák Masů, který ještě odrazí. A na podruhý už to splánují líp pakoši a dobijou ten Kábul a zatlačejš Masuda do toho pančírského údolí, to je víc jakoby severně, severně od Kábulu a on celou dobu, jo, to bylo i tak, jakože že e, svobodné země neuznávali vládu Talibanu a Afganistánem před 11. září uznal akorát, já myslím, že Qatar, Teďka nevím, ještě nějaká turistická země, asi je ten Pákistán, ještě někdo, já nevím, jo. Jenom, jenom tři státy. My ostatní jsme spíš uznávali tu, tu bejvalou vládu a, jo, a, Masuda, Masud držel dvě, dvě, provincie. Dvě provincie na severu, včetně to pančíské údolí, nikdy nepadlo do rukou Talibanu před 13. září a on, tam, on to tam držel. Měl třeba starý rozbitý MI17 a tím vozil žrádlo těm hazárům, i když, jo, takže takový, on byl sice hardcore suny islamista, ale byl schopen třeba i humanitárku vrtákem vozit prostě Hazarům, i když to byly ty šiá, který Taliban masakroval, aby nechcípli hlady jo, v země. Takže, jako to byl, takže takový jako on byl vůdce, prostě, který byl schopen no, protitalibanskou proti opozici nějakým způsobem sjednocovat. No, pak tam byl ještě nějaký generál Dostum, to byl Uzbek zase, jo, v té takzvané severní alianci. Uh -huh. no, a, no, a tohle se stane, že tam teda většinu území začnou kontrolovat talibanci, Nastaluje tam totální právo šária. Ja? Nařídím všem chlapům dlouhý vousy, na ulicích schromážděj kazetový um, rekord, jak jsem říkal, říká, kazety do, do, ka, do kazeťáků. No, no, takový, jak by všechny písničky nahrávaly na kazetu, jo? No, nebo no, video, video no, uh, spásky pásky, nebo... a ty, a, no a tyhle ty jo. věci. Všechny tyhle ty, že jo, západní věci a spálej to, zakážou Aha, veškerou okay. z, jinou hudbu než náboženský písničky. Jo? Takže se dá jedno státní rádium, jenom prostě islámský písničky, nic jiného, dlouhý vousy jo? a prostě ženský totálně burky zahalený všechno. I ksichty a, a, a jedem, jo. No a, a jak jsem koalizoval na těm obrázku. Jo? prostě ženský střílej na, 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 na jo, do, ze zadu do hlavy kalachem na, na, na stadionu. Pozvou tam uh, Al kaidu nebo respektive Bin Laden že jo, s tím záhřejem, že jo, jeden Saud, jeden jeden Egypťán. no, ale královská saudská rodina nechce přijít o moc, takže nemá ráda Ládina, jo, i když velká část Saudů třeba jako, jo, může podporovat al kaidu tak ale ta vládnoucí zase ne, že jo, takže on to taky Musíš nemá. nemá. Musíš na oko je nepodporují, ne, jako ti vládnoucí, nebo. Ty vládnoucí fakt jako nechtějí, protože oni tak. taky nechtějí umřít, no. Tak. Mm -hmm. oni, by, on, oni, oni, mají taky jako, že, protože pro Ládina královská rodina kolaboruje se satanem, že jo, s, mm -hmm. s USA. No a teďka některý, že jo, i Emiráťany nebo, nebo Saudiani. z pohledu Hardcore islamistů kolaborují ze Zraele, no tak to je úplně, že jo, mm -hmm. to jsou pro mě úplně, že jo, vlastně zráci, že jo, si. nebo respektive náboženství zráci. Takže uh, on nemůže být v, ani v Saudské Arábie, že jo, Bin Laden. Takže, takže utíká sem, a tady mu bratři v sunnickým džihádu poskytují útočiště, že jo, Taliban. No, a on ví, že jakmile udělá 11. září, tak největším, nejefektivnějším spojencem uh, proti němu bude právě Ahmašák Masud. Takže veme muslimy z Belgie, s belgickými pasama, který přestíra, že jsou novináři, oni jedou k Masudovi udělat, udělat s ním rozhovor a odpálejí mu jo, trhavinu ukrytou v té kameře a zabijou ho. Takže se stává mučedníkem, ale uh, ho Bin Ládin Těsně předtím, než spustí 11. září, aby Severní aliance nebo proti talibánské síly ztratili hlavního a nejefektivnějšího generála, velitele a stratega. Jo. Mm -hmm. On sám, a to ještě teď se dostávám k tomu, že samozřejmě, když byli u moci v Americe levičáci, demokrati, strašlivá, hrozná zahraniční politika a strašní věci seděli. Jo. Tenhle je tenhle ten příklad. Za Regana, CIA podporuje Masuda, jsou schopní porazit prostě, jo, pokroč, nejpo, jednu z nejpokročilejších nejsněžších armád na světě, sovětskou. Jo. On říká, měl i do Evropy, nejen, že to říká těm svým kontaktu v CIA, ale potom říká v Evropě, to, co je teďka v Afganistánu, to znamená ten Taliban a že tam teďka je i Al-Qaida, to nebude mít hrozný dopad nejen na Afganistán, ale i na vás. U nich chystají útoky i na vás. Proč my, Američani, v době byla Clintona, nedáte podporu, jako jste mi dávali za Regana proti Rusákům? Já bych to, jo, já bych ten Taliban dostal, dostal od moci, ale potřebuji vaší pomoc. Mm -hmm. No, co udělal soudruh Bill Clinton? a původem že jo, z České republiky nebo z Československa, respektive Madeleine Albright. Mm. Ty místo toho, aby pomohli dobrýmu muslimovi, který nechtěl džihad, který nechtěl terorismus, který nám pomohl už proti nebo který spolupracoval proti sovětskému svazu, tak na toho se vysrali na Masúda, ale bombardovali Srby, eh, aby pomohli islámským teroristům, že jo, z, Kosov, Kosovský, že jo. Mm. Učeká, že jo jo a prostě uh, vybojovali mm -hmm. muslimům Kosovo mm -hmm. jo Albright a, a clinton to se mi jo? na tobě třeba jako konkrétně líbí že vlastně dokážeš srovnávat vlastní činy nebo ukázat vlastně když na to něco posere hm? nebo když jo, vlastně dělá jo, anebo nebo ne jo. Jo, protože většina jo. lidí, když vlastně tě bude poslouchat, tak si vlastně bude říkat, vole, to skoro vypadá, jako že ti amíci jsou svatí, Ale to prostě není jako pravda, že by tady ne někdo jsou, byl jsou, svatý. Ale... Ty v tomhle už jenom hledáš vlastně hmm. menší zlo. Hmm. Protože svatý tady není nikdo. Ale Nemůžeme jako... to zase hodit úplně přesně v směrem. No jasně, jako, přesně. No. Podívejme se na ty souvislosti. Jo. No, přesně. No, takže vlastně po 11. září uh, masu už je bohužel, bohužel mrtvej, ale uh, dochází teda k tomu, že. Vlastně speciální jednotky jsou infiltrují Afganistán a jdou právě k tomu Dostumovi, k tomu, co zbylo, k prostě těm jednotkám, ano. co měl Masů, a právě v těch paštunských oblastech proti talibanský paštunský velitele. A tam teďka nemám fakt mě neber, neber, nemám tohleto víc nastudovaný, tohle už je trošku moje spekulace jenom z povrchních informací, jo. ale. Uh, Místo toho, aby třeba udělali prezidentem toho dostuma, který byl uh, své jako hodně drsný pán, a uh, ale chápu, že Uzbek jako asi nebude mít lásku od paštůnů a tak dále, ale jako ten efektivně věděl prostě jako, že byl tvrdý i na svý lidi, ale uh, doporučuju film. Byl. Ten film o ODA 555, tak jako, místo aby třeba s Dostůma udělali i prezidenta američaní, jakože vlastně američani víceméně ovlivňovali to, kdo bude nový prezident. Mm -hmm. Tak je se rozhodli, se rozhodli, že to udělají z Karzájího, protože on je ten vzdělaný, jo, on no. mluví těma jazykama, mm -hmm. a on je takový ten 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 scholar, takový ten jo, takový ten profesor, vladu, on je ten profesor. Jo, no ne ne ne, to je zase takový to hypícký prostě, protože jo, přeci jo, jo, jo. nechceme drsného uh, sebevědomého vojáka a vojevůdce, aby vedl zemi. To je my dneska západní, no, no z no. společnosti, my tam potřebujeme toho sofistikovaného s těma vejškama, víš, mm -hmm. jo. A potom to vždycky takhle končí že jo? Mm. Když ten, když ten. Protože když na těch, na těch vysokých školách je naučí toleranci ke zlu, mm. k toleranci k šária a toleranci prostě k, k středověku a k takovýmhle šíleným praktikám, mm. tak co, jak to potom skončí v reálu? Lidi trpějí, umírají a jsou masakrovaný. Jo? Když ono je hezký být zdělaný, ale když tě tí škole učí něco, co má nějakou hodnotu a ne nějaký marxismus, leninismus, nějaký ano. Tr, jo, ano. sexuální perverzi ano. a nebo vysloveně nenávist Všechno, vlastní končí... kultuře, která i tu školu, v který tě to učej, postavila a zaplatila a ty tu vlastní kulturu a země nenávidíš. Mm -hmm. Jak zvrhlí jsou tyho mm -hmm. západní vzdělávací instituce dneska. Jo. Všechno to, co končí slovem studie. Jo, jo, jo. jo. Kdyby jsi jo, jo. studoval strojárnu nebo prostě jo, medicínu, nebo cokoliv, tak úplně v klidu. Ale jako většina takových těch, jako co končí, jako genderová studie a takové ty věci, a potom ty odborníky potkáš v praxi a říkáš si, ty jdu pryč, no, radši no, to se vrátili, jako vrátili, no. moc nedá poslouchat. Takže vrátili. tohle chápu. No, že no, máš na to, a kamarády, takže třeba tam na jihu se stalo, že vlastně byly dvě, dva UDA, dvě speciálně, jedn, jednotka baretů. Jedna byla u Karzajího a, a jedna byla u jiného paštunského Warlorda. Ale tenhle ten druhý, ten měl aspoň nějakou bojovou sílu, ten měl opravdu prostě jo. x vojáků a, a, bojovníků a nějakou techniku. Zatímco Karzají byl ten profesor, <laughs> takže to bylo, on měl akorát pár, pár lidí ze své familie, ne? A teďka, a takže teďka postupovali na Kandahár, aby jako dobili a převzali moc nad Kandahárem, což je kolíbka Talibanů a druhý největší město a tak dále. A teďka tomu, protože bylo rozhodnuto někde nahoře, že ten nový prezident bude ten Karzáj, takže on musí první přijet do toho Kandaháru. Ale on byl v piči, protože neměl žádný střelce, že jo. A to i ODA sice letecký útok je, no a taky neudělá zázraky, že jo. Takže tomu americkému veliteli, toho úději toho druhého, který měl tohohle efektivnějšího paštunského velitele, ho brzdili ať prostě jako ho zastaví, ať nechají toho Karzájiho přijet a převzít ten kandahár, protože to je vlastně ta naše vize toho nového, toho nového krásného já, prezidenta. Vtip toho, jo. To stane Takže prostě uh, takhle fakt jako nevím, nevím ty detaily, ono možná, kdyby si dal ty profily těch vůdců vedle jo, sebe, jo, jo, jo. tak tam bude, věřím tomu, tam bude v obchodování s drogama a že proto má peníze a má bojovníky, jo, tam bude samozřejmě, já nevím, mlácení ženských, jo, tam bude určitě, v jejich, v jejich bio budou úplně hrozný, asi. Věci u všech. Jo. Není Ale my kručistý. se bavíme o středověký zemi, která, hmm. kde všichni rozumí, jako akorát síle. Jo. Hmm. Takže jako vnutit jim profesora za šéfa, není úplně jako, jako bludit, Tam musí, být jo? ta, tam musí být ta síla, ta přísnost, no, no. no, no, no. jinak, jinak, to, nefunguje. No, no a takže jsme, tam měli, takže jsme tam měli pana Karzaiho a potom tam, potom tam byly právě takové ty volby, že jo, tam za tu severní aliance byl ten Abdullah Abdullah, ne, měl dvě úplně stejný jména za sebou. Mm -hmm. Ale ten byl severní aliance, tak ho jako nenechali jako že vyhrát, i když to vypadalo, že třeba v nějaké či... jo, hráli si tam s číslama, kdo měl vlastně víc a proti mm -hmm. němu byl Proti němu byl ten, teď mi vypadlo jméno, tyovka toho posledního prezidenta, který pak tak statečně utekl s těma prachama. Ja, jasně, no. A ten je teďka pak už v tom, ne? v Někde do Jemenu, myslím, zdrhl, nebo tam někde na tu botu, ne? Myslím, Jo, jo. k saudům ne, ale někde, čekrý, myslím, do Jemenu, nebo do Omanu, nebo tam někde, myslím. No vidím v obličeji, teďka si tetrapný sen, to na jméno. Víš koho myslím, ale jo, já jak, jak, vím, jak vypadá. měl do měl do s penízkama jo, jo, jo. a věřím, že už už dřív nebyl blbej si určitě kupoval, si uh, kupoval vily někde někde v hezkým prostředí jo. U, u moře. Všude jinde, ale protože neumí. vlastně ta jo. klimatická změna a jo. za chvilku se utopíme, jo. ale ty bohatý lidi si stavějí ty vily těsně u moře. takže asi to byl asi jeden jeden takový Asi jeden z nich, no, tak většinou spolupracují všichni tihle dohromady, no. jo, jo, jo. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.